jsem všichni udělal za pevnost a teda, ty vodo, jsem chcípl. Ježiš, to zase bude nějaký short? Ne. OK, dámy a pánové, zdravím všichni udělal za pevnost, který už konečně normálně žijící. A vítám vás tady společně s Kurým. Čus. S takovým nadšencem naším, no a dneska to má takový speciální svět a máme tady dole takovou speciální propast. To je jako Sunhead, no. Ale nejsou tam Sunheady, trošku jste už možná něco viděli. Co si myslíte, že je uvnitř? Napište mi to teďka právě do komentářů, já doufám, že jsem to tady moc neukázal. A zajímalo by mě, co se to myslíte, že tam vnitř bude, protože bude to mohlo být také zajímavé. A my to teďka dneska začínáme na takovém obrovitánském stromě. A poradím vám, Sunhead to teda rozhodně není, protože Sunhead je tady právě tamhle mrtvý, se podíváme tady. No, jsme tady kosli před chvilkou. Jo, jo. A když jsme si vzali nové nástroje, protože tady tyhle byly už docela takové zničenější. A nabrali jsme si celou novou výpravu a výbavu, protože tyhle fighty dneska budou fakt brutální. Takže hele, jo. Tady vidíme, že se čas ještě nějak zaseká do té země, tady tamhle mrtvý Sunhead, takže Sunhead tam dole určitě není. A schválně, by mi zajímaly vaše tipy. Jinak samozřejmě členství existuje taky, takže klidně tam můžete kupovat. Jo, jo, pořádně tam dát lajky, subscribe, všechno. Bude za to vycházet víc videí, když budete mít členství, ale nikdo nenutíme, samozřejmě je důležité hlavně, aby vás tyhle videa bavila, to je samozřejmě podstata tyhle věci. A teďka samozřejmě budeme zjistit, co tam dole strana nachází pořádně. Možná jste to už trošku z dálky viděli, nicméně teďka to zjistíme z větší blízkosti, takže hele, Kurošu, jo. Ano. Jsi připraven na takovou výpravu? Hele, sneme se asi křídla, ne? Bych tak nějak viděl. Já si nechám, to vypadá epicky, jo. Já mám plášť, vej. Víš, jaký krásný. Ty máš plášť, jel si na guláš. Počkej, já vypadám nějaký Říman, dívej, vypadám nějaký Říman, ne? Já no, taky warrior totálně. Jo, ale warrior, ty úplně. Tak mám nějaké dobré, mám tu nějaké tři poušny. Ty jsi to pochcel, hochu, nějaký jumboost. Jo, jo, dívej, jak skáčeš, ty husté tady tyhle bublinky. Nevěříme tu trubkou, nebo ty jo. Ojojoj, fighty, ne? Jo. Takže dneska tady mám samozřejmě Lucky Sword, máme tady Jack od Launcher a jdeme se teda podívat se vnitř propasti, hele. Co okay. Myslíš, tam bude, hele, Kurošu, nevíš, co tam bude, třeba? Já nevím, jako je to ve tvaru Siren Head, ale nevím, vypadá to, že tam je nějaká temnota totální. Temnota, jo? Já samozřejmě tady tuhle mapu jsem znal velice dobře, takže já vím, co je uvnitř. A proto si půjdeme hezky ukázat, abyste i vy věděli, co je uvnitř, takže jdeme se to podívat tady, pojď rovnou, skočíme. Jo, a jsou tady teda mutantní, jakoby mimoňové, takže... a jaký damage mají ty kráso, hochu? Mají damage, jak nevím kde. Já mám štít, tak počkej, tak to nějak, Ne! Ty jsi umřel? Ne. Ne, počkej, já jsem noze... Ještě žiju. Počkej, já jsem teďka v noze toho Sunheada, ale vypadá to třeba, já jsem ještě na tom... Kde jsi? Ne, tady. Kde jsi? Help. Oh, já ti helpnu. Ne, ty jsi ho mi hodil, ty jsi úplně blbec, ty vado. Hej, děláš si... Že jsi tam vůbec chodil? Ty jsi normálně pomal za všechny peníze, fakt, že jo, ty vado, hochu, fakt. To slova. Úplně, ale jo, to je to nějaká díra do voidu. Aspoň tam zhodíme, počkej, potvoráky, ne? Ale já mám štít, tak je nějak zkusím vyrubat, já do té nohy, tak? OK. Tak. Bouchni si do štítu, no, blbou ne. Jo, bouchněte si do štítu. Tak, a teď vás rubnu, tak, přesně, už hezky hoříte, Hele, jednoho jsem zabil, tady jsem dalšího mutantního, mimo ně. Počkej, já bouchnu a jde do mě, počkej, tak. Nice. Nice. To jak mnoho šutlí, že jo, ty vado, no. Uchu, ale mají damage jak svině, počkej, není to ještě nějaký? No nevím, ale tady Void jak nevím kde, takže... Tady udělali za džouru, ty jo. Jo, no, to je totální džoura, to je až někam... Džoura jak do kaňoura. No. Já to ještě další, ty jo, mimo, ne. Já jsem to říkal, že tady bude, au, co to máš? Taký kulomet, ne? Měl jsem takový speciální event z Lucky Bow, teda z Lucky Swordu, takže paráda. Počkej, pojďme to přemýli, ne? Mám štít? Tak. Okay. Oh, bacha, ty dičko. Ne, ty seš... To jsem dal ty? Dík, ty jsem nějaký nicotě, ty vado, hochu. Ten Kuroš, to je troller, už dneska jsem dvakrát kvůli tvojich cípl, hochu. Ale to jsem dal ty, to ty jindíčko. Že tě střelím! Jsi vystřel nahoru. Ty jsi nějaká beruška lítající, ne? Takže jo, no, teda jo. V téhle propásti koukám, že jsi nějaké lucky bloky, takže se za minu už můžeme klidně potěžit, no. Tak to si potěžíme, ne? Mutantních creeperů jsme se, nebo creeperů, minionů jsme se zbavili, samozřejmě. A, ne. Plus. Oj, co safe jak něco. O, to jsou nějaké spectrite elementy, ty vado. Hej, chceš něco vidět? Hele, počkej. A jo, chceš něco vidět? To je vypnutá obtížnost, jsme nějak prostě pošefili. Co to je za vajco, dívej za tebou. No normální, že nespavneš to, ale počkej, dívej, jak se to dostanu, jo? Nope. Au. Dívej, jak jsem chytrý, jo, hochu. Jo, no. Počkej, co? WTF, já jsem tu spanu, ne. Dívej, vajco. A jo? Já jsem se dostal ven díky tomuhle, nice. What? Chceš něco vidět, hochu? Ne, nechci. Ty jsi blbec, hej, já chcípnu, už za, po třetí, hochu, ale že dneska nehraje proti sobě. Aj. Jasně, tak myslím, že umřu. Já jsem dneska troller, hochu. Vydr 3, hochu, na minutu a půl. Neříkal jsem to, hej, děláš si srandu, ty bohušu, ty jo, rovno s tebou. Já jsem totální smrťák dneska, že? Blbec, hochu, to není smrťák, to je blbec doslova, fakt blbec.
Sladení... Počkej, tady jsou ještě lucky blokáže. No, si nezasloužíš ani. Jabličko. A cože? Víš co? Za to, jak se s námi bojoval, se dáme ještě nějaký fightung už tady nad propastí. A jo, tak není problém, že? Není problém, jasně, má nejlepší věci, že jo, teďka pobral, počuřil a není problém, že jo. A, jablíčko. No běž domů, hochu, tak jo, tak vlezem odsud a dáme si nad propastí souboj teda ještě, no. A počkej, tam jsou ještě ty, tam jsou ještě lucky blokáže. Aha, jo, jo, takže ty nebudeš mít lucky bloky, ne. Baby kulínek! Počkej, ty jsi mě někam vyhodil, až jsi mi dal do nějaké slimové pevnosti, vod? Tože? To vůbec nechápu, hochu, to vůbec nechápu teď, co se stalo. To byla jaká haluz, hochu. Nevím, ale... vod, jakoby, takže jo, hochu. Víš ty co, tak za ten trest, jak jsme tady ničil, tak si dám ještě 3 smrti na fight. No, tak není problém, jako dostaneš. Takže dneska buď použijeme meč, anebo použijeme Jack Launcher. Máš i štít nebo ne? Ne, nemám. Ok, abych byl fairovej, tak... A klidně ho použiju, já tě porazím. Nepotřebuju. Ty jsi taková lamka, že normálně... Hej, ta jamka je lepší borec jak ty. Lamky z jamky, no. No, zničím tě jak toho Steinheada. Tak jo, jdem na fightung. Jo, pojď, klidně, boom. Jasně, jinak samozřejmě do komentářů si můžete borci typovat, kdo z nás vyhraje tady tenhle fightung, už dáme fight na 3 smrti, tak ze srandy. My jsme taky prostě bohušovi, to vždycky takhle děláváme. A myslím si, že dneska máme asi vybráno, že jdeme v pumpingové lize, tyjo, ne? Pumpingo gg. Jsi pump king, ne, tyjo? Pojď sem. Jo, mečem, hochu, a? Mečí. Ty spadl mi jak čorodějnici, ty vado. A co je? Typy. Ne. O, jasně. Takže jo, 1-0 vede kury a my to nebudeme zdržovat, rovnou půjdeme další fight. Že jo, nebudeme se... O, cože, už? Jasně, nebudu vůbec čekat na takového žebráka, co mi to dneska 3x zabil. Okej, pod sem, ne? Jak pod sem, tě vykráftím moc úd, že jsi to neviděl, chů, dáme návrh. Ty dostaneš bíru, že jsi to neviděl, pod sem. Tu máš, dotlamy. Ne, ty krosu, co. A zas, hejt, jak to, že jsi nezdechl? A zase si dostal do tlamu. Jo, ty máš za ty jablíčka, ano. Ty neřáde, s tebou se mi bojovat nechce. Ty neřáde, jeden. Ne. Já to jsem až elitru, což je ale blbec, hochu. A ty s tím taky chci s tím pádem, ne ale? Ne, já jsem padl kvůli elitru, ne. Já jsem padl kvůli enderperle. Já jsem hodil enderperlu, víš, proto jsem cipl, okej, no. Mm-hmm, tak jedna, tak pojď na další. Jasně, nebudu to vůbec nějak zasekávat, jdeme pojďme další fight. To je hustý fight na takovou propastí, že úplně. Jo. Budeme bojovat o propast, do tady toho, třeba tam budou nějaké kosti, ještě třeba dinosaura, ne? Král propastí prostě. Jasně, ochu. Totálka, ochu. Jsem tě vystřelil docela brutálně. No, pojď sem, pojď si pro ránu. Ty neřa... Já se to, co zase žereš, ty babku, jabku. Ne! Jo, máš elitru, hahaha. Nemám, já si nic chvíle nepoužívám, ale já jsem chtěl dát pod sebe ten slime a bohužel jsem se překliknul na nějakou roast, takže úplně napitel, no. Hele, vedeš, ale nebudem sebe zase kádat, dáme další kolo fightu, pojď prostě rovnou. Ty vado, co tady střílíš, padej. A když ta elitru vůbec nezablokuje block damage, teda fall damage. Protože musíš lítat, víš ty, od sasu. Máš asi zlaté jabka, co, hochu? Ne, nemám. jak nemáš, hochu? Co tady po mě střílíš, no? Mám, bez tak easy. Měl jsi zlaté jabka. Tralali, tralala. Jsi noob prostě. Tralala, jsem lepší. Ani houby, hochu. Máš lepší PvPčka, úplně. Máš akorát štěstí vzak rozumu na to. Zase budu vyhrát. Ukradl jsi mi zlaté jabka, hochu. Dívej, dám ti vzak. Jo, vyhraješ? Jo, dívej. Ne, já jsem zase chtěl dát ten slime pod sebe a nic! Za tohle si zasloužím aspoň nějaký lajčík, že mám dobrý den, ne? No, za tohle si zaslouží kury, abyste mu dali odběr. Jo, dejte odběr všem, nejlépe ne, bude to chill, easy. Za tyhle výhry dneska, pod sem, ty žebráku, vidíš? Jaké máš štěstí? Máš štěstí za rozum, hochu. Mám jedno srdíčko. Jak to chceš naš? No. Počkej, co? Ne. Houby, máš jedno srdíčko, ty kecáš. Už jsme doplnili. Aha. A se prohraješ, dívej, mám 2 srdíčka. Počkej, what? Já to... LOL. Takže jo, mě to se krásně, kudy má dneska štěstí, tak nevím kde. Takže jo, pokud se naše video líbilo, radostně se zapete na like, budete sdílení, dávajte tam určitě ty odběry, lajčíky a mě to se krásně a to je vůl. Mě to se hezky prostě, ahoj. Čus. Fuck off! I'm the Trumpster, motherfucker.